Takže čau, vítejte ke mně dnešní videa. Dneska si zahráme World of Tanks Blades. A jdeme na to. Máme tady druhý díl této skvělé hry. Dali jste dva lajky, takže to znamená, že no, z Minecraftu jsem ještě neobjevil, jak natáčet videa na YouTube, protože jsem zkoušel. Často jsem měl, nešlo to, to je jedno, to tak jsem přes něco jiného, ale tak se jdu asi, tak jdu asi do bitvy. To si World of Tanks Blitz je dobrá hra. Jakože kolby tahle hra, jakože hodně, já vím, že hodně lidí nebaví, ale proč by je bavila? Nevydělává. Jeden z našich pásů je zničený. No, je nemůžeme nic. Dál. Pás je opravený. Jedeme dál. Tak to je. Ne. Ne, tam. Tak to mám. Tak to mám. Lidi a ani jsem si nezahrál, tak co ty. Pro mě to má tam dostat. To je to IVG. To je německý, ne? Tak to mi je slabé. To je za tank. Ten tank by se nikdy nevyhrál. Jako, mně se nelíbí ten tank. Ale co znám tak, tam to nevím. Ach jo, ten. Proč jsi to vyjel? On tě nevyhrál, nevyhrál? No, ne, těžko říct. Já se na něco. No, prohra. Vypadá to, že pohrajeme někdy. No, tři tanky tak. Je jasná prohra. No, tak to je nic. To dával bych si bachy. Máš taky jenom jeden tank. Máš. Aspoň, že na to, že podle mě tam máš. Chci porazit a začít si to, já mám taky tady vesničku. To neříkám, ale... Takže jsme prohráli. Ale asi bych ale si to dokázal zabít. Tím tankem, co tam... s tím tankem, co tam byl. To jsem... Nice. To co? To co já? Jo, dobrý, trošku se to zvedá. To znám, 215 616. Je, dáleček.
Nice, on je ten velký kontejner dostupný. Víte, že myslím, že z toho může padnout ten tank? Ach jo. Musím si teda moc nakolat. Takže pavuk se mi líbí velký. Já jsem měl i tenhle. Tak to se vezmu tenhle. Jdem na další bitvu. Nechci tohle video nějak zdržovat. No samozřejmě, máme hodně času, když je 15:26, ale... Takže já chvíli počkám, nevím, co tohle má znamenat. Pokud se to načítá. No. Jo, ale už. Málem, ale už jsem byl málem na chvíli, tak. Nice. Nebo není vlastně nice. OK, takže hra má svůj. Ta hra má smutný, že jsem jen tak to... To nevidíte. Abych nerad umřel za druhý bitve. Že jsem taky nechci. Nastavený tam. Můžeš třetí úroveň. Dám. O, nedám asi. To já jdu do tý nejvíc červený zóny. To se taky práce dvě. No, ne do červený zóny. To já jdu tam, kde je nejvíc červený. Takže radši. Jako, radši ne. Nevím, co přesně chce dělat. Nice, já teď tam ještě jen odtud nevidí. Dobrý, tak jsem se natrefil. Mě to s tým bude volat. No, tak... Prosím, kámo, puš mě. Lidi dneska už se... Lidi dneska už se bude
best. Jadi kamu itu kan aku nggak nanti lagi mau susu teks sama ini atau ikan sama ya orangnya sekarang turbo angkat aja ya terus nanti kalau nemu kata kita do terus nafsu analis kimia itu analis kimia no terus nafsu itu analis kimia itu ya itu enggak ada kan itu ya terus nanti analis lain terus ya una donna sta andiamo di San Giunto Gaggi vediamo di portarci di smessi da me posso indetto ho creato il risultato ma perché non posso indetto già so. Ach jo. Jo, dobře. Pevnost bez naděje tam nedám. Vy to nic nedám. O, nevím, jasně. To je dobře. Tak, to máme nějaký. Proč všichni obyčejní? Jo, proč všichni. Ok, nebudu se to načala. Takže asi všichni tak. Já už si nechce mít dál. My tady v Japonci. Ty nechceš, tak já tak nechci. Já se tady nemůžu, takže... Nebudem spolu, aby... Kdyby jsme se podělali, tak... OK. Jo, já už jedu. Ale jak si to pít a dále? Můžeme to bylo zjistit. Ale mě by zajímalo, co tam dělají oni. Zadu někdo není. Což je dobrý. Kde je tady ten pilát? Kde je tady ten... Ne, ne, kde. Kde se tam nevěděl. To sáma je první. Kde? No tak, oni jsou vlastně dostaní, že se to bude easy. Kámo, to nás asi nezabije. Kámo, stačí si vzdát a když to nehrnu. No a nedal. Ale... Takže... Tak, tenhle patrný. Já bych to vzal. Proč jsem ho... Nice, ale... Mě tam ji nemůžu vidět. Možná já bych vysvěl. Ne, ne, ne. Udám se udělat.
Víte? Tak mě prostě lidi baví to, ale mě to nejde prostě. To auto může to vnitřit pořádně. Nedečme všechno všechno. Mějte. Takže na shledanou tam. Já už jsem na tom nemluví. A musím jít domů. Takže tam. Taky poškozený pás, no, ale je krásný. Máš, víš, to už má. Je to dobré. To je dobrý. Ještě šel tam ten bedínku. No, už bychom se rozloučili. Takže lidi, doufám, že se vám toto video líbilo, určitě můžete zanechat like, odběr, zvoneček a zase se uvidíme při dalším videu. Čau!